Ahoj, dnes budu mluvit o tom, co všechno mě naučili moji klienti. Protože nejenom psycholog je zrcadlem pro své klienty, ale je to vlastně oboustranný proces. Za prvé, nespěchat. Říká se, práce kvapná málo platná a je to opravdu tak. Na některé pocity, emoce nebo situace je zkrátka potřeba mít odstup a nějaký časový prostor pro to, aby se mysl a duše mohla zahojit. Dnešní doba nás tlačí k tomu, abychom měli rychlé tempo, neustále zdolávali nějaké výzvy, výkony, zatli zuby a prostě jeli dál až na doraz. Takhle můžeme ale velmi rychle skončit ve stanici, vyhoření. A z ní trvá opravdu hodně času, než se dostaneme. Proto netlačme na sebe ani na své okolí, protože každý dobře poznáme, kdy můžeme skutečně a bez nátlaku jít dál. Za druhé, autentičnost nade vše. Dvě prostá slova, lidský přístup. Je přirozené, že jsme lidé a máme své nálady. Někdy je nám lépe, někdy hůře. A je fajn o tom otevřeně komunikovat. Jinak se může stát, že celé psychologické setkání a sezení může být narušeno právě nějakou přetvářkou nebo maskou. Narušuje to důvěrnost prostředí, proces drhne, sdílení není autentické, přirozené a to je velká škoda. Za třetí. Někdy je prostě lepší říct, že nevím. Nejsem expert na všechno a jsou situace, které si opravdu nedokážu představit. Nevím, jak se klient cítí nebo co je pro něj nejlepší. Proto raději, než bych vymýšlela nějaké instantní rady nebo postupy, prostě přiznám, že nevím, co je pro něj v tuto chvíli nejlepší, ale že jsem tu pro něj a můžeme spolu různé varianty procházet. Za čtvrté. Věk nerozhoduje. Daleko důležitější než datum narození, které má klient v občance, je pro mě jeho příběh, kterému naslouchám. Je pro mě zásadní to, s čím klient přichází, protože některé příběhy mých klientů až skoro neodpovídají jejich věkovému vývoji. Dávno neexistuje už pravda v tom, že děti jsou šťastné, bezstarostné. Je to takový mýtus o šťastném dětství. Své o tom ví například děti alkoholiků. Proto tedy klientovi především naslouchám a je pro mě důležité se osvobodit od nějakých stereotypů ohledně věku. A za páté, silná vůle a motivace dokáže téměř cokoliv. Někteří mý klienti a jejich příběhy jsou důkazem nezlomnosti a nezdolnosti lidského ducha a také toho, že když se chce a zabere se, tak jde opravdu skoro všechno. A to je pro mě velice posilující, motivující a dává to smysl mé práci. To je pro dnešek všechno. Mějte krásný den.